První poločas jsme hráli špatně, nebyli jsme důrazní, pozdě jsme chodili do soubojů. Vlastně Katovice měli většinu odražených balonů a my jsme se pomalu ani nedostali do hry, špatně jsme zahrávali standardky, což se musím přiznat, že hlavně já jsem dneska snad možná jednu kopl dobře. A v druhém poločase se obměnila sestava trošku, začali jsme více držet balon, začali jsme si více věřit na míči, dali jsme gól kontaktní na 2-1, bohužel už jsme nedokázali vyrovnat a pak jsme v závěru dostali ještě jeden. To je něco neuvěřitelného, ti fanoušci tady prostě skandovali celý zápas, nebylo chvilku, nebylo ticho, prostě úžasná atmosféra, strašně bych tak chtěl všem poděkovat, úžasný fanoušci opravdu. To během zápasu ne, spíš akorát vím, že tam se chvilinku nehrálo, že byly nahazeny konfety na hřiště a jinak u nástupu jsem si všiml nějakého chora, ale během zápasu jsem to nějak nevnímal. Nejvíce nás tlačí asi to, že pořád nemáme ustálenou sestavu, neustále se to mění, obměňuje a zatím nebyl čas ani, aby si nějaká jedna sestava sedla a prostě, jak říkám, trenéři se snaží prostě ještě doplnit nějaké posty a ještě není uzavřený kádr, to si myslím, že je největší problém.